Tak, budeme na Otriko a k tomu ještě... Davide! Jednu četlici dostane vítěz, nebo vítězka. Originál comebackovku. Tak pozor! Každý z vás dostane jednu otázku, pokud na ní odpoví správně, tak samozřejmě postupuje do finále. Pokud neodpoví správně, nepostupuje nikam, postupuje tady ze schodu dolů. Není to pivo na ex, člověče. Není? Bude to... Zůstání si tady. Bude to soutěž znalostní. Pustíme ukázky nebo hudbu českých filmů a televizních seriálů třeba. A vy budete muset uhádnout, o jaký se jedná. Nebude to ozák, ale všechny mají takový společný motiv, společné jmenovatele a za to se potom zeptáme vítěze, to bude muset také uhádnout. Dámy, protože jste byli první, tak se můžete rozhodnout, jestli chcete začínat, nebo chcete jít až potom. Dáme 5. Takže začne Gabi, pak půjdeš ty a nakonec Aně, jo? No dámy, mají přednost a ty si vybrali, že začneš ty, Davide. Jo? Takže pozor, první ukázka, první hádanka pro Davida. David bude muset uhodnout, o co se jedná, o jaký film nebo televizní seriál se jedná. Poslouchej dobře, Davide. Protože nemůžu říct, že ty jdeme z Ameriky nebo z Čech, to musíš prostě poznat. No, poslouchej dobře, otázka začíná teď. Publikum ví? Vědí. Je to teda trošičku, přiznám se, malinko záludná otázka, protože se jedná o seriálu. To si měl říct já, nebo...